Není úplně zvykem, aby hráči, kteří inkasovali červenou kartu, přišli na rozhovor. Za to Teodoru Gebrselassiemu děkuji a zároveň se nemohu nezeptat. Já jsem pátral v online datech a nenašel jsem ve vaší profikariéře jedinou červenou. Je to skutečně první? Mám za to, že ano. Jednoznačně moje chyba. Po tom, co jsem už měl žlutou kartu, tu první, což si myslím, že asi neměla být žlutá karta, jsem hrál čistě balon a potom, jak probíhalo to utkání, tak to asi úplně ne tak nekorespondovalo. Na druhou stranu, ta druhá zasloužená a jsem jenom rád, že Michalovi nic není, že to odnesl v fuzovkách jenom pár stehy. Věděl jste hned, že je zle, potom co se ozval hvizd rozhodčího? Při té druhé žluté kartě? Ne, tak já věděl, že zle hned, tak hned po tom kontaktu jsem věděl, že to je špatně, no, ale tak prostě špatný rozhodnutí v té setinice sekundy, měl jsem tam balon nechat za sebe spadnout, nebo neházet tu nohu za sebe, když jsem nevěděl, jestli tam někdo je, nebo není. Takže jenom říkám, bych se opakoval, jsem rád, že mu není nic vážného. Když kolegové ve studiu mapovali činnost Božka Dočkala, tak zjistili, že ve více než polovině případů jste to byl vy, kdo s ním šel do osobního souboje. To asi nebyla náhoda. No tak to vyplývá z pozice, kterou jsem hrál a já bych chtěl znovu zopakovat, že tohle utkání, ten výsledek a jak to proběhlo celou druhou půli, tak jde jednoznačně za mnou, protože to bylo 1-0, mohlo se stát ještě cokoliv, ale tím, že jsem oslabil náš tým, tak to šlo doky tak. Když pomíreme tedy dobu po červené kartě, tak to, co jste hráli předtím plus úvodní kolo, co vám to ukazuje o týmu? Že máme na čem pracovat. Že musíme být lepší na balónu. Bych se opakoval to, co jsem říkal po tom Slovácku, efektivnější v těch málo šancích, co máme, ale definitivně před námi ještě leží hodně práce.